Takže dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Pokud je to téma cirkulární ekonomiky a udržitelnosti, tak já možná na úvod jednu takovou, jak se u nás říká, kacířskou myšlenku, že všichni mají spojenou tu cirkulární ekonomiku s odpady, se zpracováním odpadů a potom následnou recyklací a vlastně použitím těch odpadů v co největším procentu. Ale já si myslím, že cirkulární ekonomika není jenom právě toto, ale je to spíš, bych řekl, to uvažování, je to vlastně, bych řekl, důsledek té lineární ekonomiky, to, že plodíme odpady a pak je musíme prostě zpracovávat. Že ta cirkulární ekonomika by měla v daleko větší míře se zabývat vlastně produkty, které nebudou produkovat tolik odpadů a budou kvalitnější a budeme je moc opakovaně používat, to znamená cirkulárně používat a ještě je třeba dokonce mít možnost stěhovat, aby to nebylo jenom na jednom místě. A to mi teda právě dovolte, abych se spíš bavil o těchto věcech, protože vy všichni víte, kde my sedíme, anebo všichni ne, ale mnozí z vás jo, že ve Vizovicích sedíme v krásném pavilonu, který byl vlastně na Expu v Miláně. A my jsme od začátku měli tu myšlenku ten pavilon postavit, ale pak ho někde převést, vrátit a znovu použít, nikoliv zničit, neudělat takové ty potěmkinovské vesničky, které bohužel Expo častokrát je. 90% pavilonu je zničeno vlastně po skončení toho Expa. My jsme to udělali tak, že jsme ten pavilon vlastně převezli kompletně do Vizovic a v současnosti slouží jako druhému účelu, to znamená jako vzorová budova, ale zároveň plně využívána námi. A ukazuje ten princip modulární vlastně cirkulární ekonomiky. Já jsem tady narychlo ještě zařadil jednu věc, neukazuji nějaký pavilon jenom, který je takovým typickým příkladem té cirkulární ekonomiky nebo modulární cirkulární výstavby, ale zařadil jsem tady úplně aktuální, já jedu někde z jihu, kde jsem v podstatě teď měl být, ale odbyl jsem si to na ráno a z jihu rovná se od Sprušánek, to znamená Hodonín, kde my v současnosti dneska otvíráme školu, taktéž dočasnou pro 300 žáků. Ona už teda provozuje se od 1. září, ale dneska je oficiální zahájení, dokonce ji nazvali v modulka, jo, tu školu. A toto je typicky zase příklad toho, že se postupně pouštíme do takzvaných projektů infrastruktury výstavby, pro nikoliv bytové, tak jak jsou developeři, ale developeři vlastně můžou dodávat například školy, školky, nebo nějaké komunitní centra, nebo domovy pro seniory, a nebo taktéž to můžou být třeba velmi sofistikované nemocniční sály, nebo části nemocnic celého oddělení. A myslím si, že toto má určitou budoucnost. Takováto škola, jenom pro vaši představu, je pronajatá jen na 2 roky, má tam celkově 12 učeben a po 2 letech bude rozdělána a bude dál posunuta možná na 3 další školy, na 3 další místa. A to jsou ty praktické prostě příklady cirkulární ekonomiky v té naší branži ve výstavbě. Jo, my se nezabýváme odpady, my tam skoro žádný odpad nemáme. Takže toto je taková ta aktuální a teď mi dovolte rychle proletět tu modulární výstavbu, protože o tom to je, v tom se my pohybujeme už 30 let jako firma, takže v současnosti ta výstavba už se nenazývá skoro ani modulární, je to jeden ze způsobů, vlastně existuje už plošná modulace, existuje kvadratická modulace,
Jo, jsou určité principy modulární výstavby, různé hybridní modulární budovy, které kombinují už moduly s plošnou modulací a kombinují už v současnosti nikoli jenom železo, ale i dřevo. To znamená, vzniká v daleko větší míře už kombinace dřevěných modulů a ocelových. A například my už nový systém, který obsahuje třeba betonovou už podlahu a ta míra té připravenosti je hodně vysoká na té lince, to znamená až 90% se vlastně snažíme udělat potom na lince. Nazývá se to častokrát už v zahraničí off-site building, to znamená stavění mimo staveniště a oproti samozřejmě on-site, tam vidíte ten rozdíl, co tam všechno vznikají za komplikace, jo, když jste na stavbě. Já řeknu jenom jediný a na tom si to krásně okamžitě uvědomíme všichni. Když se bavím se stavařema, tak my začínáme dělat v 6 hodin ráno na lince, stavět domy na lince v 6 hodin, přestože je venku tma, a končíme v 22 na druhou směnou. Děláme 16 hodin denně. No ale stavaři se vždycky tak sejdou kolem té 7., 8., až se to tak nějak rozbřeskne, kolem 3. už končí a jenom z toho si odvodíte, že máme v podstatě dvojnásobnou produktivitu práce, než vlastně ti stavaři mají. Takže takový nebudu dál nějak a velmi rychle proběhnu jenom ty výhody vždycky. Máte tady modulární výstavu a proti tomu se můžete vždycky podívat, co vyskočí na druhé straně. Takže nebudu to nějak komentovat dlouze. Můžete si to přečíst vždycky modulární nalevo, napravo klasika. Ty výhody v současnosti už jsou jednoznačně dané a můžu vám říct, že země některé světa, a já to řeknu konkrétně, Amerika je to a Austrálie, už zařadili modulární výstavbu a tady tyto prefabrikované systémy jako systémy, kterými by mělo být zhruba do budoucna vystavěno asi 10% infrastruktury. Je to normálně už jako ve vládních prohlášeních, protože chtějí, aby ty budovy se vlastně stěhovaly, aby pořád nestavili a nové a nové. A bylo řečeno to, že na mnoha už setkáních, že už je postaveno dost, že už bychom neměli vlastně stavět nové budovy. Aspoň ne tady v Evropě, už to máme tak nějak zastavené, je to takové prázdné, častokrát bez lidí. Takže proto. U nás to vypadá takto, to znamená ta výrobní linka na moduly, vlastně to postupuje nějak tou fabrikou, kdo jste u nás byli, je to v podstatě okopírovaná, já to řeknu, ne tak sofistikovaná výroba aut. A tady máte základně nějaké údaje, které samozřejmě jsou s tou udržitelností zase důležité si uvědomovat. To znamená, o kolik procent je méně emisí, protože my jsme vlastně zavřeni v závodu. Jo, my jsme schopni využívat veškeré principy linkové výroby a lean production odpadu. Když k nám přijdete, tak u nás se třídí odpad. Na staveništi je bohužel jenom jeden kontejner, do kterého se háže všechno. A samozřejmě ozon a úspora primární energie, teď už to stouplo. Toto je ještě staré číslo. Modularita je pěkná. Je to ta naše řada Fashion Line, jak tady bylo vzpomenuto, tak hodně se to líbí. My samozřejmě máme i tyto věci, ale tuto řadu, ale je to spíš určitá okrajová věc, nesoustředíme se na ty tiny housey. Je to takové, že my tomu říkáme, že je to takový náš Apple. Že ten design nás baví a tak to jsme udělali tady tuto řadu a spíš to využíváme teď na pronájem pro zaměstnance, a protože je to trošku dražší, ono to splní ty zimní podmínky i ty letní, tak prostě je tam lepší izolace, jsou tam určité, bych řekl, vymoženosti chytrých budov, takže to stojí trochu víc, takže si to, já nevím, jestli bohužel, nebo bohu dík, no spíš bohužel si to ti bohatější třeba pořídí, jako jo, ale jinak to pronajímáme.
Takže je pěkná. Je hrozně flexibilní, jo? To znamená, my máme tu řadu city modulů, které jsme schopni ve městě najednou rekonfigurovat město a udělat tam hodně muziky, jo? Že tam za jeden den postavíme celé nové určité objekty, říká se tomu pop-up architektura, kdy se vlastně udělá kavárna, ta se odzkouší a jestli funguje, tak tam potom zůstane. Čili jsou to tyto možnosti. No a má perspektivu. Do budoucna my chceme v tom našem údolí ukázat a už jsme začali začali jsme už v tom údolí první stavbou a to je vlastně tady, to je první ukázka systému, tady se projektuje, tady už něco je a půjdeme postupně do údolí u našeho závodu, kde chceme ukázat, co lze vlastně s modulární výstavbou vystavět. Takže bude tam školka modulární, bude tam nový systém vertikální farmy. Je to těžko, to celé vzniká, musím říct, jo, ohledně financí, všichni banky častokrát mají plnou pusu vždycky, jak podporují ty projekty, tady tyto environmentální, které ukazují ten směr a když jsem jednal se 2 bankama, tak mi říkali, že oni udělali jeden projekt a ten, že jim stačí, že už do dalších nejdou, jo, takže a pak toho dělají hrozně velký marketing, jo, jak podporují. Takže my si na to musíme vydělat a já doufám, že si na to vyděláme, jo, postupně. Musíme dělat tak, aby jsme si vydělali. Tak a teď příklady. Jsou tu konkrétní věci. Víte, co to hrají? Polo. Je to hřiště belgického prince v Belgii, jenomže ta firma, kterou jsme to měli dodávat, takovouto podobnou budovu modulární, prostě si to neodebrala. Jo, ty moduly. My jsme je vyrobili, ani nám to pořádně nezaplatili, tak jsme to přesunuli do Dobrého Pastěra. Ještě to nevypadá úplně. Jano Košturiak ví, že tam začínal jejich úspěšný klient. Si pamatuju, co dělal, co vypaloval ty dřevěné věci. Jo. A takže místo belgického prince, tam je to v Dobrém Pastěrovi teď. No. Takže to je cirkulární ekonomika. Odpady, my samozřejmě se tím zabýváme, ale já jsem chtěl uvést jinak, ne, že my ty odpady máme jich taktéž dost, protože zpracováváme hodně materiálu, ale tím způsobem, že ve bývalé inseminační stanici Bíků manželka před 25 lety otevřela stavební bazar. A my tam posíláme všechny věci a lidé tam mají možnost si to vlastně potom tam přebírat a dokonce vyměňovat. Je to takový obchod častokrát bez peněz, anebo to dávat do komise a prostě je to ten přístup cirkulární doslova do písmene. Já říkám, žena to je největší propagátor cirkulární ekonomiky. Další je příklad, ono to vypadá kontejnerově, já moc taktéž nejsem nadšený jako z těch kontejnerů, ale ono to má cíleně, jsou to 4bytovky. Je to celkově, vždycky tady je 1, 2, 3, 4 byt a toto je řešení situace vlastně s uprchlíky, asi 4. vlna v Německu, u Hamburku, celkově jsme takových 4 bytovek postavili asi 180, asi 12 000 uprchlíků, když to řeknu, a ty domy nemají fasádu jenom z toho důvodu, že je možno je rozdělat a vlastně poslat třeba do Sýrie, ale já tvrdím, že obnova v podstatě Ukrajiny už by mohla začít v České republice nebo na Slovensku tím, že tyto domy se vlastně udělají a budou jenom připraveny na to je potom dodat. Ve vnitřku nepoznáte, ten standard je úplně stejný a klasická, v podstatě klasické bydlení. A myslím si, že věřím tomu, že čas postupně nastává, jak se ke mně dostávají různé zprávy, že je možno vlastně rekonstrukci Ukrajiny už začít teď. Tak, trošku udržitelnosti. Co to znamená
vlastně uvažovat cirkulárně a udržitelně. Tady to bylo řečeno, všichni už se tím zabýváme a všichni toho máme všude napsáno, všude o tom mluvíme, ale ono to není o tom to začít někde uprostřed. Ono je to na úplném začátku, když vymýšlíte produkt, tak to spojit opravdu s tou udržitelností od úplného začátku. To znamená, ty principy, které chcete, abyste dosáhli výsledky, znamená to od začátku vlastně myslet udržitelně, to znamená opravdu vést k tomu ten tým, udělat si, co to vlastně znamená, ta udržitelnost návrhu produktu, co to znamená potom při výběru technologie, co to znamená při řízení procesů, co to vlastně je ta udržitelnost. A když to těm lidem opravdu vysvětlíte v tom týmu, tak oni automaticky tak začnou uvažovat při tom celkovém návrhu. A já myslím, že to tady naskočí, je tady pár a ještě bych jich tam připsal víc, to znamená od toho návrhu uvažovat o životní prostředí, jaký dopad energie, jestli to je o vzdělávání, jo, aby jsme vlastně hned dokázali už myslet na to, jak budeme vzdělávat lidi, když zavedeme určitou třeba novou produkci. Kooperanti. Absolutně nám to utíká v kooperacích. Jo, myslím tím, že my něco vymyslíme jako firma a pak prostě pokud kolem nás ty lidé a ty kooperanti, ty subdodavatele neuvažují stejně, tak to se všechno hroutí. To prostě oni to bortí. A vy než vyberete zas nového, zas vám bortí ten váš systém a samozřejmě výběr materiálu a odpady, o tom tady byla řeč. Čili vidět to v celku, to je hodně jako důležité. Co se týká modulární výstavby, tak k té udržitelnosti tady mám jeden příklad a ty domy všechny, nebo ten dům je bez základu. Víc a víc to používáme, je to na takzvaných zavrtaných šroubech. To znamená, ten dům nepoškodí první to, že přijedou bagry a zničí vám kompletně prostě všechno. Jestli se chceme bavit o životním prostředí, jestli se chceme bavit o tom, co se vlastně děje v té přírodě, jo? Když my začneme prostě něco stavět, tak první vlastně zničíme a pak tam něco postavíme a pak ji ničíme ještě dál, jo? Že to zabedníme nějakým betonem a tak dál. Všimněte si, ten dům už tam není. To je v Paříži, je to krásný, je to bydlení pro mladé rodiny. My jsme dělali takový pilot pro v podstatě francouzskou určitou developerskou velkou firmu. A ta velká výhoda je v tom, že tento dům byl postaven za 3 týdny. A máme video, můžu doložit. Jo, je to kompletně, tam jsme šli až do 95% ve fabrice, to znamená včetně té fasády. Ty šrouby vypadají takto, jo, jde to špatně vidět, ale přijede taková jednoduchá mašinka, která to jenom zavrtá do země, musí se to samozřejmě spočítat, to podloží, jakou má únosnost a na základě potom výpočtu se volí potom typ toho šroubu a rozpon. Ta druhá část, to je v Barumu, Continental, na střeše, je postaveno vývojové centrum IT pro Continental a je to obrovská výhoda toho, že kde nejsou prostory, takže nebyl žádný problém, taky to vzniklo velmi rychle, jo, že se dá postavit třeba na střeše takováto budova. Ono to šetří hodně, to životní prostředí, když to postavíte na stávající střeše. Jo, místo toho, abyste zabrali zas další pozemky a tak dál. Takže toto jsou jenom takové příklady té udržitelnosti. A my už řeknu, že děláme hrozně moc už těch našich realizací vlastně se zelenými střechami. Ty zelené střechy, tady to není úplně tak vidět, ale v podstatě aplikujeme to, že máme takové, bych řekl, střešní rámy, když to řeknu, ve kterých dokážeme zasadit vlastně tu zeleň a ty rámy dát na tu stávající budovu.
přímo, to znamená, my osadíme zelenou střechu na stávající budovu, protože ona je modulární, pak to můžete vyměnit. Když vám to tam neroste, tak vezmete ten rám, zase ho oživíte na zemi, trošku ho zalejete, pošlete ho tam zase navrch, aby zase rostl dál. Takže je to už běžná praxe a ta modularita to obrovsky tady toto dovoluje. Aby modularita fungovala a fungovala udržitelnost a cirkulární ekonomika, tak musí to být jasné ve firmě. Všechno. A já jsem tady uvedl, nevím, jestli tam mám ještě tu druhou. Moment. Jo. My jsme si jasně nastolili, kam kráčíme jako firma a někdy se tam objeví jedna věta, jeden řádek navíc, ale musí to být ve firmě jasné. Chtěl jsem to tady podtrhnout, že ve firmě musí být jasno, jakým způsobem to chceme dělat, co chceme dělat a neustále to dokazovat každodenní prací a to tím výrobkem, tím vývojem a hlavně při těch realizacích. A já vám můžu říct, že to základní, jak jsem pochopil, ve firmě je, aby těm lidem to dávalo smysl. A oni, když vidí, že my postavíme takovou školku pro 300 dětí, jenom pro vaši představu, proč v Prušánkách jsme postavili za velmi krátkou dobu, jenom pro vaši představu, ta škola je na špatném podloží v Prušánkách, je na jílech a jim se tam objevily na konci roku, někdy v květnu, obrovské praskliny. Oni se tam objevovali předtím, ale ta předchozí garnitura, která tam byla, to vždycky přes ty prázdniny nějak zatmelila, zasádrovala a zas to prasklo. Jo? Ale ten současný starosta, opravdu mladý, progresivní kluk, říká ne, my něco musíme udělat. Vyhlásili výběrové řízení na dodávku modulární školy. Pro vaši představu v květnu, my jsme vyrobili, naštěstí to se tam nějak vlezlo, začali jsme montovat pro 300 žáků 96 modulů 20. července tohoto roku. 2. září se učilo. Tak a toto je trochu vize do budoucnosti. Představte si takovéto flexibilní cirkulární města. Já si to sem tam pouštím, bude depo modulů a z nich se budou skládat třeba jednotlivé části, ale když náhodou tu knihovnu budeme potřebovat posunout někde jinde, tak ji posuneme někde jinde, zase to vrátíme a třeba tak jednou budou vypadat nějaké flexibilní městečka. A v Singapuru jsem už viděl, že mají i cesty, které mění. Že cesta už taky není to, že je dána jednou provždy, že tady povede. Tak a myslím si, že ta cirkulární ekonomika, modularita pro nový ten budoucí svět je dobré řešení. Takže děkuji vám za pozornost.